kyseli temna rodilo děvčata. Potom, co se v skutku stalo, že se lidem narodilo děťatko. Pod mě leží nemá svíčičky, na nebi svítí mu hvězdičky. Ty, co všechen lidem dáváš, samosnahé. Já jdu, Suli. Pojď. Jdi tam. Jdi má. Jdi tam. Mámě. Sem. Dadi. Semí. Co to je vlak? Čučí vlak. Pojedi. Tvoja sumka, no. Co tam máš dovnitř? Pity. Správně, pity. Tak pojď. To je tvoja pity, no. Nemí, fu. Tresko, vyhoď to. Tak jdem, pojď. Terezo? Terezo, co to máš? Vyhoď to, ty. Vyhoď to. Remi? Slyšela jsi, vyhoď to. To je káka. Vyhoď to. Slyšela jsi mě. Pojď. Fu. Vlak. Vlak jede. Vlak. Čuču vlak. Jak dělá vlak? Tresko, jak dělá vlak? Čuču, ještě jedno. Jak dělá vlak? Ale ještě jeden jede. Nemá vlak.
Nech to bej teraz o tú káku. Slyšel jas? Vyhoď to. Vyhoď to. Zastaň ty. Vylez ho. Nech to bejt. Hrmí, hala. Tak jdem. Tedesko. Vem si pálku, no. Máš kalcek? Tak jdem. Pojď tady do okolo, Teresko, tam je bláto. Tam běž, tam. No. Teresko, stůj. Tudy půjdem, pojď. Jdem, pojď. Remi, Remi. Máte nic, není to bláto. Vyšlo ho to, vyšlo. Máte co? To nevadí, Teresko, to potom umajem doma. Konec, Teresko. Ale mi ukáž, jakou máš známku, ukáž, ukáž. A pítu. Tak, jdem.